Tohle, No, takže. Tohle. Tak to necháme. No video? Takže. Ty chceš video natáčet? No, počkej, já už natáčím, vole. A kde je nějaký světlo? Ty to natáčíš? Já vím, ale jestli jaká přisvícení nejde. Přisvícení, tak blesk nějaký, ne? No, takže nacházíme se, kde to chlapi jsme? V autě, vole. V autě. Je zhruba... Počkej, já si na hodinky. Nešahejně mezi nohy. Je... Nešahejně mezi nohy. Je 10:45, chci jako svině a my spíme 3 v autě. Tohle nám ale pomáhá hrozně moc. U Mazurských jezer. Takže Jirka spí za volantem, Marek spí na šejtrpáce a já spím u spolujezdce. No. To je život v Polsku. Jsme pořád, kde to jsme? U Mazurských jezer. Mazurská jezera. Bogatka. Bogat. No, a tak je možný, že až trochu vystřízlivíme, takže pojedem trošku dál. Nebo spíš Marek popojede trošku dál. No, spíš už Jirka pojede trošku dál. Jirka je dál ve střízlivění. No, takže tak. Takže další videoreportáž natočíme, doufáme, až nebude chcát a budeme se mít trošku. Až Jirka bude chcát, tak natočíme další.